Je čtvrtek 5. března a děti nejen ze základních škol v Pasohlávkách, Iváni a Pohřelicích právě nasedají do komeťáckého autobusu. Kam ale jedou? Vzhledem k tomu, že budou v příštím týdnu začínat boje playoff a fandí nám samozřejmě, doufáme, celá Jižní Morava, samozřejmě spousta dětí, tak jsme uspořádali pro děti z Jižní Moravy soutěž pod názvem Máme rádi Kometu. Děti mohly tvořit cokoliv je napadlo s hokejovou tematikou, s tematikou Komety, cokoliv, co může být vystaveno v kabině A týmu a může kluky motivovat k těm nejlepším výkonům. Dnes ti nejlepší z nich přijeli právě sem k nám na halu Rondo, setkali se s hráči A týmu, podívali se do kabiny a podívali se na místo, které bude nebo budou jejich výtvory zdobit a kde budou tady tyto výtvory hráčům A týmu připomínat to, že mají obrovskou podporu nejenom z řad fanoušků, kteří sem přijdou na stadion, ale i z řad dětí z celé Jižní Moravy. Na výlet jsme se těšili moc, ale co jsme do toho dali, kolik práce, opravdu si myslíme, že ty tři hokejisty, které děti vytvořili, tak ten výlet byl opravdu bezvadnou odměnou. Potom se právě z hráči a týmu setkali přímo v kabině, mohli si je nechat podepsat, mohli se s nimi vyfotit a hlavně hráčům ukázali naživo své výtvory, které kabinu budou zdobit. Poté jsme děti pozvali na výbornou a výtečnou snídaní do Kometa Pubu, aby se posilnili na to, aby následně mohli z tribuny sledovat přípravu celého Ačka na playoff a na boje, které budou, doufejme, co nejdelší. Následně se zúčastní ještě takové speciality, která bude taky spojená s playoff a stanou se z ní herci a budou nám pomáhat natáčet spot, který by měl motivovat nejenom hráče, ale i fanoušky, aby podporovali Kometu, aby to dotáhla co nejdál. Děcka se moc těšili, já jsem se těšila a ten zážitek, co tady byl, tak navíc musí přes sobotu, nedělu zpracovat ve slohové práci návštěva Komety. Takže si myslím, že to splní spoustu účelů. Nejenom, že něco viděli, zažili, ale budou muset taky sami něco dál vytvořit. Takže my moc děkujeme a bylo to hrozně fajn.